ženy, dámy a paničky, ať jste která kde zrovna jste. Vězte, že je tu paní, pánovej novej cukrář v městě. Má žůžo dlouhej tvrdej pendrek a nejsladší je na špici. Naplní vám vaše kornoutky praženou kandovanou kukuřicí. Žířej se o něm strašný zprávy mezi počestnejma manželi. Co ten porno cukráš asi dělá se svým cukrkandlem posteli? Tak raději nepostávej, má milá, blízko toho cukráře, nebo ti vrazí svůj kornout rovnou do ruky, anebo pendrek do tváře. Soudružka opatrná chtěla bejt bdělá, řekla si, že na špičku jazyka zkusí. A teď ti cukrář porno dělá, cukrovou vatu rovnou do pusy. Slušný páni se cítějí bejt z těsta. Jsme za práva našich žen, ale tenhle cukrář musí z města hraj. To takhle šlo, promiň, týden co týden, byl cukrář porno předveden. Hájil se tím, že žvejká žen šen a každej den slaví den žen. Celá městská rada už zasedá, cukrář má hned město opustit. Ale svaz žen jim nedá, nedá, nedá na cukráře dopustit. Ale svaz žen jim nedá, nedá, nedá na cukráře dopustit. Je to dobrá síla.